Ještě předtím, než toto video začne, bych vás chtěl strašně moc poprosit, abyste se podívali na můj Instagram, hodili mi tam follow, který je daný v popisku videa. Uvidíte tam podobnou fotek, co tam vydávám, takže aspoň se dozvíte, kdy budou vycházet třeba další videa, a prosím, mějte se na Instagramu. A samozřejmě vám třeba ten follow oplatím, můžete se se mnou napsat a různě. No a dále ještě bych se chtěl omluvit, že dlouho už nevyšlo teďka video, protože jsem ho pryč, neměl jsem počítač, ale rozhodně se teďka na to těšit. Takže se video užijte a jdeme na to. Takže zdravím, mé jméno je Dalo a já vás vítám u nového videa. No a dneska jsem tady společně s Pevnostem. Čau Pevnosté. Ahoj. No a máme tady další hasiče v Minecraftu, takže jdeme na to. Tak. Jo lidičky, no a já jsem tady zase dneska na té požární stanici, zase čekám, než mi někdo zavolá, než budu mít nějaký výjezd, jo. Snad mi někdo dneska zavolá, protože ty výjezdy jsou fakt třeba, protože to je moje práce, že jo lidičky, no já jsem úplně hasič, ty jo. Já se strašně těším, až budu další výjezd, jo. Víte co, lidička bych vám mohl ukazovat si moji hasicí stanici, jo. Tady mám takové fajnové křesílečko, ve kterém si vždycky sednu, ty jo, no tady to je úplně tak super, ty jo, normálně. Tady mám dokonce i prostě zrcadílko, ve kterém se vlastně vidím, vidíte lidičky, já se vidím v tom zrcadle, to je úplně strašně mega, prostě hezký, a tady máme nějaké okýnka ven a prostě je to tady úplně strašně moc hezké, tady jsou ty autíčka, nějaké sklady, tyjo, jo, ale dívím se, že jsem tady sám, tyjo, ono je totiž, víte co lidičky, ono je brzo ráno, já tady jsem šel totiž na raní a ono je brzo ráno a já tady vlastně čekám teda, než mi někdo zavolá a brzo ráno, tak teprve Milkman teprve přijde, že jo, víte lidičky, ale Milkman tady dneska nebude, protože Milkman přijde až později, ale to já už budu mít pravděpodobně výjezd, že jo. Ty lidičky, kdo mi volá a jako nevím, kdo mi volá a halo, halo, kdo to je? Pane, jste hasiči? Já jsem trochu rychle stal. Ano, jo, dobře, tak já mám si pocit, že něco hoří tady, kousek, tyjo. Hoří tu všechno normálně, já jsem mimo, hej. Dobře, tak já už tam jedu, ty na mé lidičky, rychle. Musím tady zase skočit po této tyče. Autio lidičky, teďka jsem spadl tak blbě, autio se to stihnu tady rychle. Do toho auta, no má to mé hasičského lidičky, už tam jakože fakt musím prostě jít do toho auta, abych už mohl teda, už tam nasedám. A jo, tak teda jedeme tam. Tyjo lidičky, jsme tady, lidičky, no mé, už jsme tady, no mé lidičky, prostě to je ta nemocnice, tyjo, tady to vlastně celé hoří, tyjo, nejdím vůbec, ty tam jsou ohně, ale hoří to tam, tyjo, rychle. Tu pomoc! Tyjo, už ho slyším, jak tady křuje. Hoří! A rychle tady chci zjít nějaké, tady prosím, ty, pomoc. A rychle raději se kapit, jo. Rychle už tu už vcházím do té nemocnice, tyjo. Domů, tyjo, slyším ten oheň. Kde toho hoří, tyjo. Tady dole, tady. Už jsem tam zabarikádovaný. To je asi nahoře, to je asi v druhém patře, tyjo, lidičky, kde toho hoří, tak jako pomůžeme. Tady to nehoří, tady nějaký kancelář, nějaký operační sál, tyjo. Lidičky. Tyjo, tady to hoří, vole, už to tady hoří, tyjo, no moje lidičky, ty úplně hrozné. To je úplně hrozné, tyjo, srdce. Nespalím, tyjo, to je jenom metrik. Au, tyjo, mi to vole, nestáhne dolů lidičky. To je hrozné, tyjo, nějaký modrý. Pomoc, rychle, au. A tyjo, topím se tady, tyjo. Ještě, že mi naučili plavat, tyjo. Rychle, tady. Zachraňte mě, prosím, tak, rychle. Tyjo, snad to není nějaký zabarikadovaný, kde je ten plán, kde je ten pevnost, tyjo. Tady to nehoří, tyjo. Díky bohu, rychle, bo ta podlá tady hoří, tyjo, ještě, že tam je nějaký podklad, tyjo. Prosím, tady, zachraňte mě. Rychle, u vás si to tady musím, to tam je nějaké zabarikadovaný. Já to musím tu sekniku rozbít, tyjo. To jak se nejde lidičky, no to nejde rozbít, to musím se tady. Tady. Už umírám. Ne, au. Sakra, tyjo. Nebude tady v tom, tyjo, já to nemám jak proskočit. Rychle, tyjo, opatrně na ten oheň. Tyjo. Au, hořím, au, rychle pod vodu, tyjo, snad tady neumřel. Je to, halo, jste tu někde? Halo, au, tyjo, zase hořím, tyjo, pomoc, líčky, to je hrozný, Tyjo, rychle opatrně na ten oheň, tyjo. Tyjo, kde tak může být, tyjo, já už jsem tady vlastně v tom prvním patře, tyjo. Halo, jste tu někde? Ježišmarja, on už tady celý zhořel. On tady celý zhořel, lidičky. Z něho je úplně kostra. Tyjo, no mé, to je úplně hrozné, lidičky. Co se to stalo? Tyjo, fakt. To je úplně hrozný, normálně, lidičky, toto on. Tady Pevnost umřel, on uhořel tady v této nemocnici, tyjo. To je úplně hrozná nemocnice, tyjo, lidičky, fakt jako napište do komentářů, co si o tom myslíte, tyjo.
a napište jako jestli to je správně, jestli to nesložil nebo ne, a no mé dejte like, pokud chcete, abych šel na pohřeb od pevnosti, a tyjo, fakt líčky, no mé, chudák pevnost byla strašně líto líčky. Tyjo, tak no mé, i víte co, no mé líčky, a bohužel jako, vy jste tam ten like nedali, tak ho tam dejte aspoň teďka, ať tady k tomu mé pevnost a hodím tady do této studny, protože víte co, líčky, on jak tam uložil, tak no mé, mě by můj šéf, by mě no mé líčky zabil, on by mě líčky šéf zabil. Ty jako kdybych ho tam jakože takhle nechal a viděli, že by on tam vlastně uhořel. No a vy sám bohužel nedali like, takže pevnost nemůže mít prostě ten pohřeb, takže ho musím tady hodit do studny, takže musím takhle, takhle to kostru tak a žduchnout. Ty počkat, tyjo, tak to je tak těžké, tyjo. No a měl bych zhubnout ten pevnost, no tak hurá, tyjo, a stanu se tady k... A jim teda nikdo nedoví, tyjo, normálně, aspoň dejte like, že jsem ho tam teda hodil do té studny, no. No a lidičky, to by bylo pro toto videjko všechno. No a pokud se vám tady toto videjko líbilo a souhlasíte s tím, jak jsem tady pořebil pevnost, tak zanechte na tomto videjku aspoň 500 lajků a natočím další hasiče Minecraftu tady společně s pevnostem. No a teda doufám, že se vám videjko líbilo a mějte se krásně a čau čau. Ahoj.